Milí bratři a sestry, dovolte mi, abych vás pozval na druhý středověký hodokvas do Selského dvora. Server Vyškov.cz při příležitosti konání středověkého hodokvasu vylosoval, nebo respektive vyhlásil soutěž o dvě vstupenky, o dvě takovéto vstupenky v hodnotě 600 korun každé. Takže na mě je nyní vylosovat jednoho šťastného výherce, který si takovéto dvě vstupenky bude moct užít. Takže, já se asi nemám dívat. Tak, a šťastným výhercem dvou vstupenek na středověký hodokvas je majitel e-mailu galinabar@seznam.cz. Blahopřejeme.